Památková komise vyjela do regionu. Malí hasiči se utkali v poháru Plamen a sportovní kemp uzavřel tříletý projekt. Otrokovická komise památkové péče uspořádala výjezdní zasedání a kontrolní obhlídku památek na území v působnosti města Otrokovice. Jak členové komise, tak i samotní památkáři hodnotili, v jakém stavu historické objekty jsou a co je zapotřebí k jejich další obnově. Při výjezdním zasedání Komise státní památkové péče na území obce s rozšířenou působností Otrokovice jsme se seznámili s kulturními a sakrálními památkami, které mají historickou hodnotu na území našeho správního obvodu obce s rozšířenou působností. Objeli jsme si památky na území obce Tlumačova, území obce Pohořelice a byli jsme také v Otrokovicích, kde jsme navštívili památku společenského domu, kde jsme s majiteli společenského domu diskutovali o budoucnosti této památky. Když vezmu od začátku, tak v Tlumačově jsme navštívili sloupy a menší památky sakrálního typu. V Pohořelicích jsme navštívili kostel a také Boží muka. Bylo velmi zajímavé zhlédnout třeba kostel svatého Jiljí, kde naše komise státní památkové péče v minulých letech přispěla velmi významnou částkou v řádu desítek a poté stovek tisíc korun na obnovu tohoto kostela. A jde vidět, že v Pohořelicích se lidé snaží své pomocí budovat a dobudovávat tuto památku tak, aby aspoň ten zub času nebyl tak znát, jak jde znát třeba u jiných památek na území jiných měst a obcí. Takže v Pohořelice určitě obyvatelům velká pochvala za to, jak se starají o historické památky na svém území. A co se týče společenského domu v Otrokovicích, tak zde jsme se seznámili se stavem, současným stavem této památky, kterou v 36. v roce architekt Carfix provozil za spolupráce s Baťovým impériem, jak se říká, no a na nás, kteří prostě máme toho času, tu možnost spravovat naše město, je to břemeno toho, abychom dokázali tuto památku uchovat i pro budoucí generace, tak se o to snažíme, byť není ve vlastnictví města Otrokovice, ale naším zájmem bude, aby tato památka byla a sloužila tady prostě svému účelu, byť dnes je to společenský dům ve formě hotelu a navazujících služeb, ale naším cílem bude, aby ta památka tady byla pro obyvatele Otrokovic a turisty, návštěvníky i do budoucích let. Každý městský rozpočet je velmi napjatý. Daří se sehnat prostředky pro tyto účely? Tím, že pracujeme jako komise státní památkové péče, tak nám prostředky dává Ministerstvo kultury. My s nimi můžeme disponovat a navrhovat, jakým způsobem tyto peníze přerozdělit. Ty peníze se samozřejmě čím dál tím zmenšují postupem času, ale každá koruna dobrá, jak si říká, takže my i letos budeme chtít přerozdělit dotace v řádech desítek tisíc korun na obnovu kulturních historických památek na území obce s rozšířenou působností Otrokovice. Památky ve správním obvodu obce s rozšířenou působností Otrokovice, jejich stav, to je trošku složitější otázka, protože každá památka je vlastně živý organismus a v čase se mění. To znamená, že opravíte dům a za 10-20 let ho máte zase, můžete opravovat další věci. Nicméně můžeme obecně říci, že se daří i pomocí programu, dotačního programu podpora obnovy památek z prostřednictvím obcí s rozšířenou působností, že se daří ty památky udržovat ve stavu dobrém, relativně dobrém. Samozřejmě, že vždycky je co zlepšovat, čili i to je důvod, proč dnes Komise státní památkové péče při ORP Otrokovice vyrazila do terénu, aby se seznámila se stavem památek a aby se poradila o tom, jak by ta péče šla zlepšit do budoucna. Pokud byste měli vyjmenovat ty nejvýznamnější památky a pozvat třeba turisty nebo i občany Otrokovic na to, aby se přišli podívat. Ve správním oboru Otrokovic je určitě celá řada zajímavých památek. Já bych upozornil určitě minimálně na dvě. A to je kostel svatého Martina v Tlumačově, což je neobyčejně vzácná památka, protože to je památka, která má gotický základ. Dochoval se tam gotický presbytář, dokonce se zbytky gotické výmalby, původní gotické výmalby, figurální výmalby. Čili ten určitě stojí za zhlédnutí. No a potom bych možná doporučil i navštívit zdejší kostel, tady před kterým stojíme, to je kostel farní kostel v Pohořelicích, kostel svatého Jana Nepomuckého. To je dílo z let 1733 až 1739, postavil ho olomoucký biskup Jan Arnošt z Lichtenštejna Kastelkornu, pozdější salzburský arcibiskup, který si tady postavil i hned vedle kostela zámek a propojil si vlastně kostel se zámkem, protože měl tady Pohořelice velmi rád. Kostel je mimořádně kvalitním barokním dílem.
Tuším, že v roce 2007 nebo 2008 vznikla komise památkové péče, která se stará nebo tedy se snaží, aby byly v pořádku a opravené památky takového spíše drobnějšího charakteru, sakrální památky a tak podobně, a to, které jsou v majetku obcí, protože na ty velké státní památky, na ty určitě se peníze ze státních pokladny někde seženou, ale horší je to právě s těmi drobnějšími, jak už jsem řekla, sakrálními třeba památkami, které vyžadují jistou opravu, a je to taková tradice, je to většinou na menších obcích a my máme zájem, aby byly v pořádku, nebo aby ta dotace, která přichází ze státu a je bohužel čím dál menší, každoročně se ten objem těch finančních prostředků snižuje, takže aby byla rozdělena tam na ty památky, které opravdu to potřebují, aby i pro naše další generace zůstaly zachovány. Spolupráce s památkovým ústavem i s ORP Otrokovice, s památkářama je velmi dobrá, nemáme nejmenších problémů, vždycky nějaké problémy jsou, ale vždycky se to nějakým způsobem dořeší. Myslím si, že lepší spolupráci si ani přestovat nedovedeme. Vy jste říkal tu moudrost, že do každé obce patří kostel, hospoda a škola. Ano. U vás tomu tak je, přesto máte třeba dva kostely, máte těch památek mnohem víc. Je to náročné se o ně postarat? Velmi náročné je to o to se postarat, a hlavně když váš rozpočet jako obce je zhruba těch 6 až 8 milionů ročně, což, jak já říkám, to město má tak akorát na lízátka a na tušky, jo, v tomto rozpočtu. A my za to musíme žít, musíme za to vlastně spravovat komunikace, musíme na to dělat školy, školky a ještě ty památky. Ale zase, aby jsme zachovali těm budoucím generacím tady ty památky, tak je potřeba do toho ty finance dávat. V každém případě a chtěl bych tímto aj poděkovat občanům, kteří se zapojují vlastně své pomocí do těchto prací a pomáhají ty památky tímto vlastně uchovat pro tu naši budoucí generaci. Malé dostaveníčko s profesionálními herci ze Slováckého divadla si dali žáci ze základní školy Mánesova. David Vacke s partnerkou se předvedli dětem při scénickém čtení pohádky. Ve výtvarce se dají vyrobit rekvizity, záleží opravdu na vás, jak si s tím pohrajete, ale myslím si, že by vás to mohlo bavit. Udělat si z vaší oblíbené knížky, příběhu, čehokoliv, takový krátký, jednoduchý obrázek divadlo a vzít tu knížku zase trošičku jinak do ruky. Ale samozřejmě i jenom to, když si budete číst a třeba si dočtete právě Čarodějnice. Bude jich 200! Myslím, že v tomto okamžiku jsem omdlel. A chcete-li vědět, co se stalo, když jsem se probral, tak si musíte přečíst celou knihu Roalda Dahla Čarodějnice. Sportovní halu na Štěrkovišti ovládly o víkendu pohybové skladby. Akce, která se uskutečnila v rámci oslav 105 let tělovýchovy v Otrokovicích, přilákala desítky družstev z České republiky i zahraničí. V konkurenci se nestratila ani otrokovická děvčata, jak z oddílu ASPV Jiskra Otrokovice, tak i soutěžící z Domu dětí a mládeže Sluníčko.
Desítky malých dobrovolných hasičů se o víkendu utkali v tradičním sportovním klání pod názvem Plamen. Okresní kolo v hasičském sportu sice uvítalo nevlídné počasí, ale to se později umoudřilo a umožnilo budoucím profesionálům předvést nejlepší výkony. Jedná se o jednak teda štafetu 4x100 metrů, u děcek 4x60 metrů, pak je to 100 metrů s překážkama, samozřejmě trošku náročnějšíma než běžné atletické disciplíny. No a potom dvojboj a případně teda velmi zajímavá disciplína, což je požární útok. Samozřejmě u dětí jsou ještě další disciplíny, a to teda mezinárodní disciplíny CTIF, kde se jedná o požární útok, a o štafetu CTIF. No a dále taková všestranná záležitost, což je závod požárnické všestrannosti, kde mimo hasičských záležitostí jde samozřejmě taky o fyzickou přípravu a obecné záležitosti, například orientace v terénu, topografie, střelba ze vzduchovky a podobně. Tak význam je nesmírný. Nesmírný proto, a zvláště v Otrokovicích, protože Otrokovice jsou ohrožené město, ohrožené povodní a samozřejmě i je tady velký průmyslový potenciál, který generuje určité problémy a byli jsme svědky v minulých dnech, kdy byla havárie tedy v areálu Tomy. Já si můžu jenom pochvalovat naše hasiče, protože se otevřeně řeknu, že jsou na profesionální úrovni a vždy, když jsme je požádali o zásah, o nějaké řešení společného problému, tak vždy obstáli. My dnes jsme také zaštítili a finančně podpořili akci, kdy se koná okresní kolo hry Plamen, kde žáci a zítra dorostenci budou prověřovat svoji zdatnost. A můžu říct, že máme tady spoustu družstev jako z celého okresu a určitě očekáváme velmi dobré sportovní výkony. Hasičského přeboru se účastnili i mladé naděje z Kvítkovic, které byly součástí společného družstva se sousední Žlutavou. Tak Žlutavy jsou, jak už jsem několikrát naznačil, má srdeční záležitost, protože se tam dlouho konal nebo vykonával práci kantora, později ředitele základní školy. A spojení s Kvítkovickými je vlastně jako symbolické spolupráce obou dvou obcí a myslím si, výkony byly takové, že to dominantní bylo to zapálení. Není důležité, jak si je uspět v tom celkovém pořadí, ale když jsem viděl to zapálení v očích těch dětí, tak to bylo úžasné. Účast družstev byla vlastně v počtu téměř 40 z celého okresu Zlínského a samozřejmě zvítězili nejlepší. Za pozitivní samozřejmě pokládám, že i naši domácí byli zastoupeni mezi družstvy, které bojovali o postup do krajského kola. V našem případě bohužel neúspěšně, ale věřím, že v příštích letech budeme úspěšnější. Závěrečný týdenní kemp tělovýchovného projektu se od pondělka koná ve sportovním areálu Baťov. Děti z Otrokovic a slovenské Dubnice nad Váhom tam pod dozorem zkušených pedagogů trénují základní tělocvičné prvky a zdokonalují se tak ve své fyzičce. Celá akce, podpořená Evropskou unií, bude pokračovat i v dalších 5 letech. Jedná se o velký závěrečný kemp, kde se setkají 4 partnerské školy našeho 3letého mezinárodního projektu, který už jde do svého finiše, do svého závěru, čili třetí rok, co nám běží. No a toto je společné setkání, kde se setká 120 dětí ze všech 4 partnerských škol. Jedná se o 5denní akci, čili od pondělka do pátku tady budou probíhat různé sportovní soutěže, jednak mezi žáky, jednak netradiční soutěže, jednak je to atletické disciplíny a florbal. Samozřejmě nelze soutěžit všech 5 dní po sobě, to by děti nevydržely, takže ten prostřední den, ta středa je vždycky, i když se jezdí nahory, tak je krizový, takže mají i, nebo chceme pro ně vytvořit i nějaký ten kulturní zážitek, takže navštíví místní zoologickou zahradu Lešná, což bude pro naše slovenské partnery určitě docela slušný zážitek.
V této chvíli jsme ve sportovním areálu Baťov, kde zahajujeme poslední část kempu projektu přeshraniční spolupráce 4 základních škol, 2 slovenských, 2 moravských, kdy se žáci a pedagogové těchto jednotlivých škol setkávali a se v podstatě se zdokonalovali ve sportovních disciplínách, kdy Otrokovice zaučovali, nebo lépe bych řekl, přibližovali žákům z ostatních partnerských škol pravidla florbalu, seznámili tady s touto hrou, protože zázemí florbalu v Otrokovicích je významné. No a ostatní školy si vybrali jednotlivé atletické disciplíny a tam zase nabízeli své zkušenosti našim žákům ze základní školy Mánesova v Otrokovicích. Jeden z takových výstupů našeho projektu je tvorba metodiky k florbalu, k atletickým disciplínám, běžeckému lyžování a kondiční a rehabilitační průpravě. Ta metodika je už současně v tisku, měla by vyjít a měly by používat školy, které nás o to požádají, měla by být i vyvěšena na internetovém portále a k dispozici samozřejmě při výuce na jednotlivých školách základních i středních. Děcka se strašně těší, takže si myslím, že to malo svůj význam a i určitě ta výkonnost išla hore těch dětí. Takže by bylo dobré, kdyby se v tom dále pokračovalo. To znamená, že chystáte nějaké další společné mezinárodní projekty? Projekty asi nevím, ale udržatelnost tohto projektu je 5 rokov, takže se určitě budeme stretávat raz na české půdě a raz na slovenské. Já osobně samozřejmě tento projekt velmi oceňuji, protože je to o tom, že děti dostanou nějaký impuls pro sportování. Navíc je to vlastně setkávání a přibližování zkušeností těch dětí, pedagogů s výukou tělesné výchovy a obecně jako s tím partnerstvím a je to prostě akce, kterou město podporuje a vítá na svém území. A na závěr patří malé pozvání na divadelní představení. Na hru Anna, poklad rodiny, zve Otrokovické divadlo Teatr. Jako vždy se bude na co těšit. Je to komedie, tak jak je to pro teatr zvykem, že dělá komedie pro lidi. Teď se přeneseme vlastně do současnosti oproti ženitbě, kterou jsme dělali klasickou, historickou, takže budeme v současnosti. V tomto představení hraje pouze 6 herců, ale zaplní celé jeviště. A zaplní ho díky hlavní představitelce služebné Aně, která řeší opravdu nečekané problémy, které nastanou, kdy její páni domu, manželka si přivede milence, manžel si přivede milenku. Co z toho může vzniknout? Takže se mají lidé na co těšit? Já si myslím, že určitě a myslím si, že je to opravdu představení nabité energií, je to hra dveří, kdy opravdu jedny dveře se zavřou, druhé se otevřou a mezi tím pořád pobíhá ta Anna, která opravdu jako svojí důvtipností a svým šarmem prostě opravdu všechno dává dohromady. Já myslím si, že je to zážitek se na to podívat, aby diváci opravdu viděli, co se může i v současné době doma stát. Může mít taková hra šťastný konec? Může i nemusí. Nebudu prozrazovat, ať se divák přijde podívat.